Jmenuji se Kateřina Sokolová, jsem z České republiky 2007, modelka a ráda bych vám představila nadační fond Outtalk. Outtalk jsem založila v roce 2015 společně s mým tátou Janem Sokolem na základě naší rodinné zkušenosti, protože můj bráška Radovan trpí těžkou formou autismu. Právě protože víme, jak je péče o autistu nesmírně náročná, tak jsme se rozhodli, že bychom rádi podpořili rodiny, které potkal podobný osud. Od začátku bylo jasné, že chceme podporovat rodiny pečující o autistické děti a usnadňovat jim jejich každodenní život. Usilujeme o to, aby se o autismu ve veřejném prostoru co nejvíce mluvilo, protože právě to může zvýšit míru pochopení a empatie veřejnosti vůči těmto rodinám. Od založení fondu rozdělujeme finanční příspěvky rodinám, a to na cokoliv, o čem se domnívají, že jim ulehčí jejich nelehkou situaci. Peníze putují například na odlehčovací pobyty, na léky, na různé potravinové doplňky, ale třeba i na benzín na cestu do speciální školy. Pro příklad, v roce 2018 jsme rozdali přes 700 tisíc korun a z toho 70 tisíc jiným neziskovým organizacím působícím v oblasti autismu. V roce 2019 jsme rozdali více než 1 300 000 korun a z toho skoro 500 000 jiným neziskovým organizacím působícím v oblasti autismu. Celkem od založení našeho fondu do konce roku 2019 jsme na podporu rozdali více než 2 500 000 korun. V roce 2019 jsme se také rozhodli vytvořit prostor pro setkávání, sdílení zkušeností a respektující debatu dalších zástupců organizací, které se věnují autismu. Máme radost, že tato myšlenka se setkává u ostatních organizací s pozitivní odezvou a našeho posledního setkání se zúčastnilo více než 20 zástupců organizací z celé České republiky. Od roku 2016 máme projekt tzv. Rodičovských skupin. Jde o finanční podporu pravidelných podpůrných skupin, kde se setkávají pečující rodiče, někdy i pod vedením terapeuta. Tyto setkávání dávají rodičům důležité informace, možnost vyměnit si zkušenosti, ale hlavně pocit, že ve své obtížné situaci nejsou sami. Projekt jsme odstartovali v Praze a po tříletém fungování a velmi pozitivních ohlasech jsme se rozhodli tento projekt v roce 2019 rozšířit na dalších 10 míst po celé České republice. Uvědomujeme si, že dobrá informovanost rodičů je velmi důležitá a proto na našich webových stránkách www.outtalk.cz provozujeme informační a diskuzní fóra a několikrát do roka organizujeme setkávání pro pečující rodiče, kam se snažíme zvát odborníky z oblasti autismu a kde se snažíme vymýšlet různá zajímavá témata. V neposlední řadě se snažíme přispívat k tomu, aby se o autismu v České republice mluvilo a pokud možno nějakou srozumitelnou a atraktivní formou. V roce 2019 jsme světu představili kampaň s názvem Co nám zrcadlí autismus, kde umělecký fotograf Matěj Derek Hart stvárnil lidi na spektru. Tato výstava měla velký úspěch, byla putovní a putovala po celé České republice. Ve stejném roce jsme položili základ charitativního běhu Run Out, největšího charitativního běhu na podporu autistů v České republice. Všechno, co fond dělá, se opírá o dlouhodobá i nově navázaná partnerství. Jsme nesmírně vděční všem našim dárcům, sponzorům a partnerským organizacím, že nám umožní dělat to, co je pro nás stále srdcovou záležitostí, a to znamená přispívat k tomu, aby se pečujícím rodinám žilo co nejlépe. Děkujeme, že pomáháte našemu modrému srdci být.